Smartfony Samsung Galaxy Note jsou o tom, že nabízí všeho tak trochu víc. Větší displej, větší baterku, větší výkon a obecně lepší specifikace. Samsung Galaxy Note v této tradici pokračuje a zároveň ukazuje, kde leží aktuální hranice mobilních zařízení. Stačí ho vzít poprvé do ruky, abyste věděli, že tohle je vážně dělo. O těžkosti kalibru vypovídají už samotné proporce, které jsou doslova obří. Jestli si ujíždíte na skinny kalhotách a máte rádi kompaktní smartfony, na Note 9 rovnou zapomeňte. Po konstrukční stránce jde o perfektně zpracované zařízení. Skleněná zadní strana dokonale přiléhá ke kovovému šasi, na které plynule navazuje 6,4-palcový OLED displej. Ten nepostrádá signifikantní zakřivení a tradičně špičkové zobrazovací schopnosti. Co vás dostane je čitelnost na přímém slunci, která je naprosto bezkonkurenční. Zbytek vlastností jede na stejný vlně jako ostatní Samsungy. Ať už se zaměříte na zobrazovací úhly či jemnost, vždy lze hovořit pouze v superlativech. Tohle je zkrátka nejlepší displej, jaký můžete dostat. Co dělá Note Notem je pochopitelně dotykové pero S Pen. To v jeho aktuální verzi dostalo hned několik vylepšení, které z něj dělají mnohem užitečnější nástroj. S telefonem komunikuje prostřednictvím Bluetooth a stejně jako dřív ho můžete použít k celé řadě nejrůznějších operací. Hodně zajímavou vychytávkou je možnost dálaného ovládání. Pokud například podržíte tlačítko na boční straně, spustí se aplikace fotoaparátu. Kratším stiskem pak pořídíte snímek, posunete se na další slide v prezentaci nebo pauznete přehrávané video. Pokud patříte mezi selfie maniaky, okamžitě si zamulujete odpolování spouště, které je vážně návykové. Možnosti pera S Pen jsou provázány napříč celým uživatelským rozhraním a k jeho praktickému využití si proto najde cestu opravdu každý. Zmínit si zaslouží i jeho samotné napájení. Uvnitř se totiž nachází superkapacitor. Pouhých 40 vteřin nabíjení pak vystačí na půl hodiny čmárání po displeji. Je to právě dotykové pero S Pen, které s Galaxy Note 9 dělá zařízení, jemu je hodně těžké konkurovat. V minulosti tu pár pokusů sice bylo, ale většinou šlo pouze o přerostlý smartfony doplněný o plastový klacík s nulovou hodnotou. No a teď pár slovy k fotoaparátu. Ve své podstatě jde o to samé, na co můžete narazit u modelu Galaxy S9 Plus. Je tu totožná duální optika se dvěma různými ohnisky a variabilní clona. V praxi je kvalita snímků naprosto špičková a bát se nemusíte ani za horších světelných podmínek. Nechybí samozřejmě ani dvojnásobný optický zoom a funkce pro efektní rozmazání pozadí. Dál je tu ještě podpora pro záznam 4K videa a super slow motion klipu s frekvencí 960 snímků za vteřinu. Největší novinkou oproti klasickým devítkám je o trochu kvalitnější optická stabilizace a vylepšování fotografií za pomoci umělé inteligence. Ta dokáže rozpoznat až 20 typů scén a na rozdíl od konkurence je i ku podivu použitelná. Její zásahy do barevného profilu nejsou tak agresivní a proto se nemusíte bát, že by vám z fotky udělala komiksovou omalovánku. Na mě osobně udělalo největší dojem to, jak se dokáže Galaxy Note 9 vypořádat s protisvětlem. Vypíchnout si zaslouží vysoká míra detailů a také kresba, která je za ideálních podmínek naprosto brilantní. Selfíčkáře pak bude jistě zajímat přední kamerka s rozlišením 8 megapixelů a autofokusem, která na tom není vůbec špatně a svou práci odvádí více než dobře. Uvnitř najdete tu nejvybranější sbírku komponent, jakou si jen dokážete představit. Naprosto impozantně zní varianta s kapacitou 512 GB a 8 GB operační paměti. Komu by to bylo přeci jen málo, má k dispozici hybridní slot na SIM, který lze doplnit o paměťovou kartu. Teoreticky se tak můžete dostat na kapacitu až 1 terabyte, což uspokojí i ty největší data úchyláky. Naopak pařani si budou chrochtat blahem při zmínce o chipsetu Exynos 9810. Ten tvoří 8 výpočetních jader, jehož správnou teplotu pomáhá udržet inovovaný systém chlazení využívající kapalinu. Klišovitě tu povídat o tom, že telefon reaguje na všechny povely hybitě a bez jediného zaváhání nemá absolutně žádný význam. Stačit vám bude pouze jediná informace. Note 9 je nabušená bestie, jejíž limity vám zůstanou minimálně několik dalších měsíců zapovězeny. Tenhle telefon má zkrátka všechno, na co si vzpomenete. Nejrychlejší LTEčko, rychlé nabíjení, super rychlé bezdrátové nabíjení, voděodolnou konstrukci, dvojici hlasitých reproduktorů a místo se našlo dokonce i na 3,5-kový jack. Celou tuhle parádu je pochopitelně nutné také něčím živit. O to se stará integrovaný akumulátor s kapacitou 4000 mAh. Pokud nebudete nároční a vystačíte si s běžnou agendou typu kalendář, mail, sociální sítě a napíšete pár zpráv na Messengeru, 2 dny se obejdete bez hledání nabíječky. Když dáte Note zahulit a celý den budete fotit jako o život s vypumpovaným jasem na maximum, ještě večer vám zbude trochu šťávy na pár minut oblíbené hry.
Poslední výraznější novinkou je desktopový režim, který umožňuje spouštět prostředí Samsung DeX bez nutnosti vlastnit dokovací podložku. Do USB-C konektoru stačí připojit příslušný kabel a ten zapojit do monitoru či televize. Bez doku ale počítejte s omezením na maximálně 5 spuštěných aplikací. S dokem je limit 20. Příjemnou vychytávkou je, že i zde můžete využívat dotykové pero S Pen. Ke Galaxy Note 9 si můžete pořídit také tradiční flipové pouzdro. Zde je ovšem třeba počítat s markantním nebobtnáním rozměrů do všech stran. Na druhou stranu poskytuje poměrně slušnou ochranu displeje a skleněné zadní strany. Doteď to znělo všechno jako nechutně sladká pohádka, takže přišel čas si trochu postěžovat. Když vytáhnete z kapsy tolik peněz, čekáte, že dostanete prostě něco extra. To se ale v tomhle případě nekoná. Nechápejte mě špatně. Galaxy Note 9 je špičkově zpracovaný stroj složený z těch nejlepších materiálů. Problém je v tom, že mu chybí ten správný sex appeal. Od smartfonu z té nejvyšší kasty chci, aby dokázal vzbudit emoce a abych po jeho uchopení do ruky okamžitě věděl, s kým mám tu čest. Možná jsem jenom zhýčkanej recenzent, co chce být stále šokován, ale jednoduše takový je mu čistě subjektivní dojem. Na druhou stranu je férové zmínit, že na dotykový plat se toho asi moc vymyslet nejde. Pak je tu ještě čtečka otisků na zadní straně. Ačkoliv je už na lepším místě než minule, její ohraničení mi nepřijde dostatečně výrazné. Minimálně ze začátku budete hledat ten správný grif a potom si stejně čas od času sáhnete i na optiku kamery. Samsungu se s řadou Galaxy Note podařilo něco, co dokáže pouze Apple. Vytvořil naprosto unikátní zařízení a vůbec celou tržní větev, kde nemá jediného rivala. V případě Galaxy Note 9 se hledají chyby jen velmi těžko. Když k tomu připočteme dotykové pero S Pen, který se naučilo řadě nových kousků, dostávám se pouze k jediné myšlence. Samsung Galaxy Note 9 je ultimativní stroj, který toho nabízí po všech směrech víc než ostatní. Pokud tedy prahnete po tom nejlepším, nesnášíte kompromisy a nevadí vám větší rozměry, tohle je jednoznačně ideální kandidát.